Dámy a pánové, dnešní reportáž pro MVTV bude vpravdě stylová. Ašský plavecký bazén má za sebou více než 30letou bohatou historii. Jeho vodami prošly tisíce a tisíce návštěvníků. Rok 2012 se do historie tohoto sportovního stánku zapíše zlatým písmem, neboť Ašský bazén čekají zásadní změny. A jaké? To nám prozradí předseda nebo jednatel Ašských lesů SRO, které mají Ašský bazén ve správě, a tím je Jiří Červenka. Někde by tady měl být? Dobrý den. Dobrý den. Pane Červenko. Pane Červenko, vy jste opravdu stylově a bazén budete propagovat, to je vidět na první pohled. Jaké zásadní změny čekají Ašský bazén? Tak změny budou obrovský, protože tohle už občané Aše nebudou potřebovat. To znamená, je koupací čepice. Budeme chodit bez koupací čepice. Vyměníme kompletně technologii jak velkého, tak malého bazénu a provedeme ještě změny, které zvýší relaxační přístup tohoto bazénu k volnočasovému využití. To znamená, budeme pracovat na výřivce a na tryskách. Technologie doznají velkých změn. Kdy se na nich začne pracovat a je už vybrána firma? Firma je vybrána, myslím si, že jsme dostali velice dobrou nabídku, zhruba za 3,5 milionu korun, což nás velmi překvapilo, kde je určité peníze i ušetříme a máme záměr tyto peníze investovat dál tak, aby lidé viděli, že dojde k nějakým změnám, protože technologie a výměna technologie proběhne ve sklepě. To znamená, že to na první pohled nebude vidět, ale v podstatě budeme s kvalitnější vodou, s kvalitnějším prostředím a hlavně budeme bez koupacích čepic, protože bude dokonalá technologie. A my se s televizí do těch prostor, které se budou měnit, budeme podívat. Takže já můžu jít plavat. Ty můžeš jít plavat. Děkuji. Ašský plavecký bazén čekají také změny v oblasti technologií, ohřevu teplé vody a vytápění. Na bližší informace jsme se šli zeptat starosty Aše Dalibora Blaška. Díky úspěchu města, které získalo necelé 3 miliony korun z dotace operačního programu životního prostředí, se nám podaří instalovat fototermické články na střechu bazénu a tím ušetříme za vytápění užitkové vody za ohřev bazénu, takže to bude velmi přínosné pro hospodaření bazénu. Další problémy, které budeme v budoucnu řešit, to jsou problémy, které už by měli občané poznat, když tam vejdou, protože se podařilo velmi dobře udělat výběrové řízení na technologie, které dělali Ašské lesy, a zbyly peníze, tak bychom chtěli udělat nějaké novinky v šatnách, ve sprchách, na záchodech. Chtěli bychom také propojit bazén s venkovními bazény, tak aby maminky s dětma, které přijdou do malých bazénků, si mohly zaplavat do velkého bazénu a abychom nemuseli řešit v Aši velký bazén 25 někde v přírodě, která by stála další peníze na provoz.